Vnímáme to. Naše soy Maria hledáme svého partnera v davu. Blížíme se nenápadně. Prostě se ocitneme spolu. A jdeme. Raz, dva, tři, a pět. Očo, druhý, třetí. Sandwich. Jo, jdeme nahoru pomaličku. A znova začátek a očo. Jedno, druhý, třetí. Jedno načo, druhý gančo. Tohle zase nahoru a začíná improvizace. A jdeme do kolečka. Všichni tanečníci se postupně dostávají za tím vedoucím párem do rondy. Tady improvizujeme kolem, to je piano a hudebníci. A děláte si tam, co chcete. Jo, je to prostě improvizace v rondě. Příklad, děláte tam, co chcete. Ratata, je důležitý. Protože přijde kalesíta. A teď začne kalesíta. Jedna kalesíta. Druhá kalesíta. A zase pokračujete v improvizaci. Tohle je pro vás signál, že je příprava na závěr. Uděláme rondu, ale ten vedoucí pár se pomalu chystá. Teď zahájí namotáním takového šneka, aby jsme byli v kolečku, v takovém sevření a v davu, jo? Takže vyjdete všichni ostatní páry za tím vedoucím. A namotáváme se postupně na sebe. Aby jsme byli natěsno. Závěrečný motiv. Yo soy María de Buenos Aires, María, no ven quién soy yo. María tango, María del arrabal, María noche, María pasión fatal, María del amor, de Buenos Aires soy yo. Yo soy María de Buenos Aires, si en este barrio la gente pregunto quién soy, pronto muy bien lo sabrán las hembras que me envidiarán y cada macho a mis pies como un ratón en mi trampa de caer. Yo soy María de Buenos Aires, soy la más bruja cantando y amando también. Si el bandoneón me provoca, tiarratata, la merda oferte en la boca, tiarratata, con 10 espasmos en flor que yo tengo en mi ser. Siempre me digo, dale María,
ya, cuando misterio me viene trepando la voz. Y canto un tango que jamás nadie cantó, y sueño que nadie jamás soñó, porque el mañana es hoy, con el ayer después. Che.